Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Ano, máme tady další díl ze stavby metra v Traincraftu. No a nějak to na začátku nebudeme zdržovat a jdeme se vrhnout na pokračování dneska ne lehkého metra, ale normálního metra, a to hlavně z toho důvodu, že chci tady nějak pokročit zase. Jenom si něco začneme plánovat. Jedna část metra půjde takhle dolů, druhá část metra půjde takhle nahoru, logicky, že jo? No a v podstatě ta dolní část metra půjde v souběhu s tady tou spodní tratí a vrchní část metra půjde, dejme tomu, že v vozovkách v souběhu s tady tou horní tratí. No a my se dneska vrhneme teda na tu horní část, protože sice jsem byl nějak, no i když jako horní věci taky nejsou špatný. Pro ty, co chápou, pro ty, co nechápou, nebojte se, třeba za pár let to pochopíte. Takže, teď jsem se tady teda maličko prodloužil tenhle ten tunýlek. Tady půjde rovně a mám takový pocit, že dneska si postavíme možná i více zastávek, protože tady bude někde první zastávka a Ježíši Kriste, teď se mi to moc nepovedlo, no nevadí, tak to tady takhle uprostřed hezky zahradím. A ta zastávka bude, dejme tomu, že nějak tady takhle v tady těch místech, jak se hlavní trať odebírá do tunelu a tady jak vedlejší trať směr nejhezčí město v Traincraftu, mimochodem to jsme si stavili, nebo respektive tu část odsaď, koukejte se na myš, tady přes Kokov Mondosovice, až takhle semhle po Mondos, a jsme si rekonstruovali v pondělním videu, takže doporučuji se na to video podívat. No a tady teda potřebujeme opustit takhle trochu těleso té hlavní tratě. Nejprve bych si trať posunul těmito Large Parallel Curve kolejema o dva bloky doprava, takže to bude docela jednoduchá práce. Bum, bum, úplně na pohodu. Teďka si samozřejmě ty koleje musíme vyplnit tím bločkem, který dáváme pod koleje, což je tady Light Grey Concrete, takže lomeno set 592.8. Jedna kolej. No a druhá kolej, tady to vytváří takovýhle klasický obrazce, na který už jsme spíš všichni zvyklí z tady těch nových kolejí. Teda pokud vy ještě ne, tak nevadí, jo, já jako... Taky jsem se na to dlouho zvykal a jelikož Traincraft hraju dost a za poslední rok mám na něm kolik 600 hodin nebo kolik, tak jako už jsem se na to zvyknul, takže naprostá pohodička. No a jako poslední část si tady takhle hezky vyplníme tento prostor nahoře, kterému se říká strop, a měli bychom tady takhle posunutou o dva bloky. Výtečně. Tady potom budou dva velmi velké oblouky, ne super velké, no prostě super large turny, 16x16, a díky nim bude moc trať tady zabočit. No a tady pak takhle hnedka za těma obloukama bude zastávka metra. Takže prostě taková klasika, no jako nic speciálního. Ale ta area, to místo tady hnedka, jak ta trať bude odbočovat, mimochodem to bude tady takhle někde, jo. Tak to bude docela speciální tím, že bude hezký výhled na nádraží. A bude tam taková opěrná stěna, díky které ta zastávka bude moct být výše položena. No uvidíte, bude to docela zajímavý, teda pokud někdy budu schopný to dokončit. Jo, takhle ty oblouky vypadají dobře, až na to, že jsem je položil úplně špatně, takže ještě takhle o jeden bloček prodloužíme. To znamená, že tady musíme samozřejmě si ještě udělat trošku více prostoru, to nevadí. Každopádně teďka tady ty hezký koleje napojíme na ty námi už vytvořené. No a teďka si samozřejmě uděláme klasicky podloží pod těma obloukama, že jo. Podloží pod kolejma bych takhle už měl. Ještě si tady teda můžu dodělat ty stěny, protože jo, asi proč sakra ne. No a takhle už to vypadá docela zajímavě, sice toto nebude nějaký extrémně dlouhý mezizastávkový úsek, ale tady už bych začal s tou zastávkou. Tak ono hlavně, když se podíváme takhle na tu minimapu, tak už jsme tady, a jestli chceme mít třeba ještě jednu zastávku tady takhle před Mondosovicema, tak potřebujeme zastávky na sebe docela nahustit. Tady to klasický metro nebude zas tak extrémně dlouhý, spíš jako to klasické metro bude obsluhovat tu centrální část toho Skokova, což nebojte se, nějaké baráky ve Skokově brzo budou. Mimochodem ještě jedna věc ohledně M1, toho metra, co tady jezdí, tak vím, že o Vánocích s největší pravděpodobností vyjde to druhý metro. No ale M1 já osobně mám radši, klidně mě za to sežerte, jo, ale prostě i když na C-čku jsem bydlel asi jenom 2 měsíce nebo kolik, tak jo, prostě M1 se mi líbí víc než cokoliv ostatního.
Když se podíváme na tu krásnou M1 a na délku tohoto peronu, tak můžeme si odvodit to, že ten peronek je až moc zbytečně dlouhý. No dobře, tak necháme tady ještě takhle jeden bloček tady, ale to už nějak asi dál rozšířovat nebudu. Proč se mě ptáte? No tak, protože přívozové jednotky tady budou jezdit vždycky a není potřeba tady nějakých, já nevím, větších souprav. A teďka si říkáte, ale Čtyřko, já jsem znalec metra, já vím, že M1 musí jezdit v té pětivozové variantě, nebo někdo mi to i psal. Ano, tak vám řeknu, ano, máte pravdu, M1 ano. Ale věc, kterou možná nevíte, tak takovej menší bráška M1 jezdí v Maracaibu a tam jezdí třívozové jednotky, takže, nebo prostě třívozové soupravy. Takže třívozová M1 ještě není zas tak nic nereálného, hlavně když jsme v Traincraftu, tak můžou být všecko takové nějaké úpravy, jo, s přivřením oka. Přemýšlím, z čeho se tady udělat stěny a vyzkoušíme klasické stonebricky, protože mě osobně stonebricky nevadí a docela dost jsem je v minulosti používal, teďka jsem od nich trošičku odstoupil, protože už jsem byl jich trošičku přejedenej, vy určitě taky, protože na každé nějaké mé stavbě v minulosti tady v Traincraftu byly stonebricky, takže boom. No, bude to vypadat trošku jednolitě, ale tak stropem to trošku doženeme, poupravíme a bude to vypadat lépe, věřte mi. No a co dáme na strop této metrové stanice? Víte co, dáme si sem Dark Prismarine, jak by to vypadalo? No, ono to bude vypadat strašně, jo, ale ono jako vyberte nějaký blok, se kterým by to nevypadalo strašně, jaký to má ID 551, takže lomeno set 551 2.8. Ale jo, jako to půjde, to půjde. Jo, tak to vypadá hodně zajímavě, což asi je dobrý point. No a když už nahoře máme ty oceánské bloky, tak si můžeme sem dát nějaký sea lanterny. Teďka už, já vím, že sea lanterny dávám skoro všude, kdyby byl v této verzi Shroom Light, tak bych ho taky dával skoro všude. Ale bohužel Shroom Light tady není, takže se musím nějak s tím jinak vypořádat. Každopádně světílka bychom tady měli, a teďka na vás takovou tu moji klasickou otázku. Jak chcete, aby se tato stanice jmenovala? Samozřejmě je to opět všecko na vás, na vaší představivosti, na vašich návrzích, takže napište mi to a podle toho se třeba rozhodnu, jak to tady pojmenovat. Jo, kdybychom vlastně tady tu vyvýšeninu udělali třeba na této úrovni, jakože o 3 bloky výše než normální trať, tak to by nemuselo být špatný, takže já se chci vykopat i na druhé straně, což tady možná bude překážet tady kamarád Dub, takže ahoj Dube, měl jsem tě rád, vůbec jsem tě teda neznal, ale určitě jsem tě měl rád. Víte, jak jsem mluvil o nějakém problémovém dubu, ono jich je nakonec trošičku víc, no a tak nakonec se to nějak aspoň trošku normálně vyřešilo. Teďka si vezmu nějaké stěny, což bude trošku problém, protože nevím, jaký blok sem na stěny dát. A víte vy co, pojďme to udělat trošku jednoduše. Proč to dělat složitě, když tady můžeme dát klasické stonebricky a díky těm stonebrickům tady vyvýšit celkově všecko přírodu a tak podobně, prostě opěrné stěny. Jo, pojďme to udělat. Udělal jsem tady takovej trošku pokus o nějaký půlkruh a jako, jo, proč ne? Mně to nepřijde zas tak ošklivý tady to. Jako takhle viděl jsem ošklivější věci, jo, jak já velmi rád říkám. Třeba když se podívám do zrcadla, tak vidím hodně ošklivou věci, jo, ale jako tohle to třeba zas tak špatný jako nevidím. Světla už tady máme a teďka už si myslím, že ta zastávka by mohla být hotová. Takže mi napište nějaký váš název pro tu zastávku, jak byste ji pojmenovali. A já si do příštího videa vyberu. Každopádně to, co si taky do příštího videa vyberu, tak to bude to, jaká souprava metra tady bude jezdit. A nevím, proč si dávám 98, když tady má být 664. Přesně takhle to má vypadat. No a teda já si do příštího videa vyberu i soupravu lehkého metra, respektive skin na soupravu lehkého metra. Takže aspoň do příště, nebo příště budeme vědět, jaké metro tady bude jezdit lehké. No a taky další věc je, že toto je poslední díl toho metra v tomto roce. Takže teda nová souprava metra bude vybrána až v příštím roce. Říkal jsem, že to je až do nějakého příštího roku ta soutěž, takže aspoň si počkáme chvilku. Tady co se týče baráčků, tak jsem vůbec nepokročil, protože teďka jak je prosinec a já vám dělám daily content, mějte mě prosím za to rádi,
tak na to nemám moc času, nebo nezbylo mi na to moc času, takže se omlouvám. No a my jdeme ještě chvíličku pokročit takhle sem dle. Tady už se blížíme docela dost k těm Pavlovicím, že to jsou Pavlovice, ne Ludvovice. Jo, Ludvovice, nevím proč se mi platí Ludvovice a Pavlovice, no. OK, no. Každopádně teda tady už se k těm Ludvovicím blížíme docela slušně, takže... Jo, přemýšlím, jestli dát ještě jednu zastávku a pak zastávku pod tou zastávkou, ale asi udělám spíš až zastávku pod tou zastávkou a tady se na nějakou jednu zastávku z vysoka, vy víte co. Jelikož je tady docela pěkný výhled na vodu, šedra nám by to bylo rozhodně hezčí, tak tady si takhle můžeme ubořit více než to, co bychom potřebovali na to, abychom tady postavili výkop a prostě tady píšu 3/, nevím. Takže nějak jako takhle, aby bylo hezky vidět z pohledu cestujícího na tu vodu. Takže jedna strana tady toho úseku by byla hotová, no a ta druhá, tak to už bude asi klasický výkop. Tady nevidím jinou možnost, jak to udělat, protože no, možná víte vy co? Uděláme to opěrnýma stěnama. Slyšeli jste, co jsem řekl? Já jsem řekl opěrné stěny. Ale toto opěrné stěny nejsou. Čtyřko, toto jsou zárubní stěny. Děkuju, pamatuj si to prosím do příště. Teda řeknu vám, že tady ta rozmanitost toho terénu je docela šílená. Vemte si, že tamhle jedete tunelem, tady vystoupáte, tady zase jedete chvilku zářezem, pak tady zase jedete normálně. Jo, je to docela složité, každopádně teďka si vezmu nějaké glass paneny a jdeme se trošičku soustředit na ochranu hluku čtvrtě Skokov Ludvovice. Teďka už jsem to snad neřekl špatně. Vidíte tady ten velký most, teda spíš vysoký za prvý a za druhý, sice nemá pilíře, ale bude je mít. Tak tady, jak jsou Ludvovice, tak tady bude muset být most i na tom lehkém metru, což asi bych se možná měl radovat, ale moc mi to radost teda nedělá. Každopádně si sem dáme také ty glass paneny, které mají ID 160/9, no tak tohle je naprosto fantastický název. Zatímco na jedné straně bude docela civilizace, tak na druhé straně to rozhodně civilizované nebude. Tady totiž žádné takové baráčky nebudou. Tady bude něco mnohem více divočejšího. Protože takhle odsaď až někam tamhle k tomu mostu bude trošku divočina. Stromy bych asi nechal takhle normálně. Možná si tady nějaké i vysadíme, aby to těm normálním pokáceným stromům, které padly při stavbě této tratě, nebylo líto. Ale hlavně prostě tady bude divočina. Takhle to vypadá docela zajímavě, když takhle jedete, když se tam podíváte, tak už to tak zajímavě nevypadá, takže si sem dáme ještě nějaké takové menší keříky, vy víte, jak já jsem na tom se stavbou keříků, takže jo, bude to docela zajímavý teda, no. No a uvidíme, jak to bude teda vypadat teďka, když se vzdálíme, jo, jako sice ještě takhle možná třeba semdle, trošku víc do dálky si dáme nějaký keř, ale jako řekl bych, že takhle bych to už asi mohl nechat, jako jo, nevypadá to tak hrozně. Jo, mně se to reálně dost líbí. Takže tady bude vlastně takovej ten jev, kdy na jedné straně tratě bude krásná moderní čtvrť. No a na straně druhé, tak tam bude divočina, no, tak jako proč ne? No a já si myslím, že tady ta džungle vlevo by byla hotová. Tady teda se pokusím aspoň třeba do příštího dílu, protože do příštího dílu bude trošičku víc času, jelikož minulý díl jsem natáčel předevčírem, nebo kde to bylo. Ještě maličko budeme pokračovat, protože chci, aby to video bylo za prvé tak dlouhé, kolik to video první mělo lajků. A za druhé jsou tady ještě nějaké věci, které musím upravit. Jako například to, že tady asi nebudou pražce, když je to takhle na tom betonovém. Kdyby to nebylo na betonovém, byl by tady štěrk, tak samozřejmě pražce tady udělám, ale přijde mi, že na tom betonovém to možná vypadá líp bez těch pražců. To mi každopádně můžete asi napsat do komentářů, jestli to vypadá líp s pražcema nebo bez. A ty koleje si teda takhle pozměníme po celé délce, takže v podstatě od té nové zastávky, které vy právě teďka v tomhletom videu vybíráte jméno, až takhle po úplně tu první stanici, která je pod Skokovským nádražím. No a když už jsme u toho jména, tak ještě je tady jeden rest, který musím napravit, který by v tomhletom videu normálně nebyl, nebojte se, na to taky myslím. Ale ještě předtím si tady teda musím doreplaceovat ty koleje,
A ještě je tady jedna věc v tomhletom tunelu, která by tady potřebovala změnu a ty si už můžete všimnout v mém hotbaru, tam přesně úplně vlevo dole. No a tou věcí jsou světýlka. Já vím, že jsem si myslel, že tady světýlka potřeba nebudou, ale vypadá to, že asi potřeba budou. Samozřejmě tady nebudou každé dva bloky, nebo vlastně každý třetí blok, když budeme počítat, že dva bloky bude mezera, ale dáme to, že každý pátý blok, aby to bylo trošku méně osvětlené než u tramvajové sítě, ale zase, aby tady nějaké světlo vůbec bylo. Tady to teda bude muset být maličko asymetrické, ale já věřím, že to zase taky problém nebude. Je to ty světla, které vypadají, že se sem docela i hodí, mám z nového modu, který jsem si přidal do modpacku, takže jo, už to už jste si asi všimli, protože na Discordu, pokud jste, tak už vám tam určitě vyběhlo upozornění, že 4 přidal něco nového do modpacku. Když jsme se bavili o jméně nějaké zastávky, jako název jsem tady vybral docela i jednoduchý název, který se jmenuje U Estakády. Jelikož to zastávka nemá být nějak osamocená čtvrť nebo něco takového, tak jsem se rozhodl k tady tomu názvu. Ono to je docela i dává smysl, tento název, takže jo, proč to takhle neudělat, že jo? Takhle sem si dáme takové menší sloupky a na ty sloupky ty názvy napíšeme samozřejmě také. No a to byla tato zastávka krásně pojmenovaná. S shaderama to tady vypadá, tyjo, ale mně se to reálně líbí. Takhle to klidně můžeme nechat, až to na to, že ty keře se, jo, hejbou, dobrý, použil jsem oukový klasický listy, protože ty dark oukový se jaksi nehejbou, takže je to trošku takové zvláštní, ale tak proč ne, I guess. Každopádně toto je všechno pro tady to video, nevím, jestli splní ten limit těch lajků, co jsem dal minule, nebo respektive kolik lajků tady bude 24 hodin, tolik tady bude minut v tom videu. Každopádně doufám, že to tak nějak bude přibližně. No a to je všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, klidně dejte like, a je to asi na vás. Každopádně mějte se krásně, skrypte básně a u nějakého dalšího videa, tak čau čau.